Víte, kluci, jako holky. Johanko, ty taky, no, samozřejmě, vždycky říkám taky Johanko, protože to je všechno pro tebe a taky pro ostatní kluky holky. Tady je dobrodruh, novej druh dobrodruha, který jede na nafukovacím člunu a vzadu má kolo, jo. To jsem ještě neviděl a nemá ho ani složení, má docela normální kolo, má tam pěkně už. Tak právňák. Ten se vydal kolem jezera na kole a když ho to baví zrovna, tak je hezky, tak místo toho, aby jel na kole, tak jede normálka na členu a kolo se takhle, jo, holky. Učí, tady to vidíte, jo. Takhle to celý, jo, tak takhle by tady mohl takhle jet kolem, že jo, tady na té cestě, nebo aspoň přibližně, ale kolem celého toho jezera, tamhle se dá jet, tamhle je potom Švýcarsko, máme ještě vidět hory, kde je sníh trochu, až tamhle na východní konec toho jezera, tam je potom Rakousko, to si... Na konci jezera potom jsou ještě vidět nesvětelné hory, tam je Rakousko, jo. Pak také doleva jde, tam potom už začíná Německo a přes ten břeh potom zase zpátky, tady se dá jet, jo, až tamhle do tohohle města, když jsem to přejel, které se jmenuje Meeresput, Mořský hrad, jo, a tam potom se dá přejet tou lodí, tam lidíte, právě tam vyjela, jestli kdo ji najde na schvál, jo, takhle tam vlevo je ta plachetnice, tady úplně vlevo je motorový člun, pak je plachetnice a vpravo od toho je ta féra, nebo převozní loď velká, no, a ta vás převeze zase zpátky sem na tenhle ten břeh, že jo, tady k stromům a tak dále, takže zase na tom kole jet zpátky. Takže to je ono, to je to dobrodružství, tak jo, těšte se na to. Johanko, speciálně ty, páč, určitě to jednou spolu zmáknem. Budeš skvělá, budeš prostě sportovně nadaná, jak doufám, že jo, budeš mít ráda plachetnice, čluny, pádla, protože kolo a tohle všechno po tobě, já jsem si měl tady u jezera, jo, když jsi přišla, tak zatím ahoj.